No tak co holky, Brituško, jaký to je tady? Jak se ti tady líbí v novém domově? Brituško, pojď se nabouvat. Tady. O, tady. Brituško, vodička. Tady. Pojď si vodičku. Tady máte společnou misku. Šejla kouká a říká, o co jako jde. Brituško. Nebo Šinko, běž se napít vodičky. Utíkej.